Odsuť pocud je název výstavy Aleny Foustkové v Galerii města Blanska. Vernisáž se uskutečnila 2. dubna. Alena Foustková je nové jméno na naší aktuální výtvarné scéně. Ovšem vystupuje teď už se zralým a vyhraněným názorem. Mezitím měla příležitost poznat Kanadu a kulturu jejich prvních obyvatel, Inuitů. Ale také sama poznala, jak fungují masová informační média v soudobém světě. U nás dnes, stejně jako třeba právě ve zmíněné Kanadě. První část výstavy je zaměřena na rovinu významů čárového kódu. Je to silný znak, charakteristický pro současnou dobu konzumu a komerce. Definuje do velké míry naše vnímání a je portrétem komercionalizace naší společnosti. Foustková pracuje s významovými posuny od původního kontextu tohoto znaku spojeného s informací o produktu k jeho čistě vizuální a estetické stránce. Znak čárového kódu ztrácí původní atributy a získává nové, které mu dávají další význam, například posunem do pastelové barevnosti nebo do objektu z kartonových krabic ve 3D. Druhou část výstavy tvoří objekty s tématikou knihy a textového znaku jako nositele informací. Knihy jako kontejnery informací se stávají pouze povrchem pro přenos nového významu. S tím souvisí instalace pokrývající jednu zeď galerie z ručně vyrobených asi 100 novinových pytlíků. Novinové pytlíky mají na sobě popis, jak pytlík nafouknout a prasknout v případě, že obsah článku k tomu návštěvníka vybízí. Pytlíky mapují období půl roku různých mediálních témat, jak seriózních novin, tak i bulváru. Autorka se snaží propojit výstavu s divákem. Divák sám se de facto stává spoluautorem výstavy. Úvodní slovo pronesl Jiří Baloch. No a tady vidíme, že se jí podařilo najít velice zajímavé téma. Pokud mě paměť nekáme, tak pouze jeden umělec si taky uvědomil, že ty čárové kódy jsou velice zajímavý fenomén. Na jedné straně jsou krásné, to krásná geometrie, je to vždycky několik linek vedle sebe, je to vždycky jedna z nejkrásnějších geometrických kompozic, které si člověk dovede představit, ale zároveň je to vlastně velice tvrdý nástroj naší manipulace, společenské, ekonomické, sociální, dokonce dneska asi ve velice širokém kontextu, možná na celé země kouli s výjimkou několika těch hodně vzdálených exotických krajů. A zase je to krásná geometrická sestava, mohly by to být samozřejmě odkaz k jakému rentártu z těch let 70. Práce se směrem také jsme si mnozí vyzkoušeli, ale teď se dostává zase do nových konotací, protože je tam spjata s tím konkrétním prostředím, s jejím pražským bydliště vlastně. No ale ona to zároveň tedy v různých způsobech vlastně přetváří do různých výtvarných řešení, modifikuje je s malbou, jako by konfrontovala ještě tedy ten čistý jazyk malby s touhletou geometrií, ale zase je to krásná geometrie, ale zároveň vlastně je to také parafráze toho kódu, jako něčeho, co řekl, no a tuhletu pro nás už vždycky dvojznačnou významovost. No a jindy dokonce v takové následné instalaci se naopak tam objevují nové znaky, nové jakési struktury, na setkání těch znaků se objevují jiné znaky, které vlastně přenesou aspoň na chvíli, říkajíc, tuhletu strukturu do takového jiného významu. Svůj vztah k Blansku osvětlila sama autorka Alena Foustková. Můj dědeček pochází z Blanska a jmenoval se Karel Přikryl
a hrozně rád maloval a těšil se, že bude malovat v důchodu. Koupil si všechny barvy a pomůcky a nářadí a bohužel 3 dny po odchodu do důchodu zemřel v 60 letech. Takže všechny jeho barvy jsem zdědila já. Takže možná, že to je teď vlastně takové poděkování jemu za to, že mi ty barvy dal a chtěla bych tu výstavu věnovat jemu právě. Výstava Aleny Foustkové Odsud pocud potrvá v Galerii města Blanska do 27. dubna.